Tento pořad vám přináší akciová společnost Cartamus, váš dodavatel tepla. Mezinárodní hudební festival se rozloučil s Českým Krumlovem slavnostním koncertem, na kterém vystoupili solisté Balšoj teatra z Moskvy. Po více než měsíci skončil 23. ročník festivalu, který do Krumlova přivezl nejen vážnou hudbu, ale také hvězdy českých muzikálů, Vojtu Dyka, folklor a další žánry, a který navštívilo více než 17 000 návštěvníků. V některém z dalších magazínů vám nabídneme sestřih toho nejzajímavějšího, co jsme na letošním ročníku natočili. Jsem nesmírně šťastná, že letošní 23. ročník Mezinárodního hudebního festivalu právě úspěšně skončil. Završil ho koncert operního gala, kdy umělci podali neuvěřitelné a nádherné výkony, a já jsem velice ráda, že mohu konstatovat, že Mezinárodní hudební festival, jeho všech 17 koncertů se konalo v místě, kde byl koncert naplánován, že přijeli všichni umělci, kteří měli, a že 13 000 hostů festivalu si odvezlo krásné umělecké zážitky. Já myslím, že hlavně pocit je, že se ten festival drží. A to není málo. To, že se drží festival, když těch peněz strašlivě ubývá na všechny tyhle ty věci, a že se pořád drží kvalita, to je obrovský, obrovský výkon, a já myslím, že hlavně panům řediteli festivalu je třeba za to skutečně poděkovat a ocenit. Některé věci už jsou pro mě takovou stálicí a konstantou, a tím je minulý týden pochod na svatého Vavřince na Sněžku a tenhle ten týden přijít buď na zahájení nebo zakončení festivalu sem právě do Českého Krumlova. Ale musím říct, že to souvisí s tím, že od nepaměti jsem tak trošku Jihočech, máme u tábora chalupu, a takže logicky člověk trošku víc inklinuje sem, než aby jel do Zlínského kraje nebo něco takového. Český Krumlov je místo, které je strašně krásné, které doporučuji každému na světě. Urazil jsem se předvčírem, když jsem se setkal v Německu s jedním inteligentním člověkem, kultivovaným člověkem, a on neslyšel nikdy slovo Český Krumlov, Němec, tak jsem se urazil a říkal jsem, to není vůbec možný, tak znáte jméno Praha, ano, a znáte něco jiného, tak jsem se tvářil, že jestli mají znát nějaké jiné místo v České republice, tak to mají znát Český Krumlov. Teď před chvilkou skončil mrazivě, protože vystupovaly hvězdy z Velkého divadla v Moskvě a pořadatelé vytvořili pravou ruskou zimu, takže já jsem přišel sice o hlas, ale zase jsem vyrostl, protože pan prezident Klaus mě pochválil s panem Vejvodou, ale vzpomínám na zahájení, kdy tváří byl Jonas Kaufmann, a toho miluje moje maminka. A já jsem si to neodpustil, když skončil koncert, přišel, tak jsem říkal, Jonasi, moje maminka, když jsem jel sem, tak mě záviděla, že budu vedle vás. Moc vás pozdravuji, říká, máte skvělou mámu. Takže já mám zážitek i s maminkou, takže se těším za rok zase.